Zprávy z Šaldova divadla. Jako každý týden dnes se nacházíme v divadle Františka Xavera Šaldy a se mnou tady si dělkl. režisér, zpěvák a herec. Dobrý den. Dobrý den. S Pavlem se dneska budeme bavit o dvou představeních, o dvou incenacích, operách a sice Nápoj lásky a Poprask opeře. Obě dvě to jsou hry, které napsal Donicety a Pavel v obou hrách hraje víceméně hlavní role a já se ptám na srovnání mezi Mastičkářem a, a mamou Agátou. E, tak to, to rozlišení základní je, že v jednom hraju chlapa a v druhém hraju ženskou. Takže to už je to samo o sobě, teda je, je rozlišení velmi markantní. Ten mastičkář, to je, to je, takhle, jste, jak, jsi správně řekla, je to, jsou to komické opery obě dvě. Hmm, rozdíly i v tom, že nápoj lásky se zpívá v italštíně což pro některé diváky nemusí být úplně přijato s povděkem. Samozřejmě určitě lidi by radši chtěli, chtěli, slyšet češtinu, ale zase na druhou stranu dlužno říci, že v té traštině se líp zpívá. A Mama Agáta, to je nebo respektive poprask v opeře, tak ten je teda zpívaný v češtině a je to vyloženě nutný, protože je to situační komedie a myslím, že, myslím, že ani jinak by to Možná i scénovat nešlo než Česky. Co říkáte Doniceti mu jako autorovi? Sotožněte se s ním? Líbí se vám, jak dělá nebo jak píše své hry, jeho muzika a tak? Určitě, určitě. Já vůbec mám rád co i Mozarta, Rossiniho, Donicetiho. Rossini je těžší. Rossini je rozhodně těžší. Jeho opery trvají daleko delší dobu, i když jsou, když jsou hraný teda v celém v záběru. <coughs> Pardon, Doniceti. Donicety tak rozlehlý není. Mně se zdá, že možná Donicety je malinko hravější. I co zatím jsem tam mohl slyšet od něj, tak je to, je to jako by lehčí muzika, je to vylehčenější, je to hravější. ten Rosiny tím, jak je obtížný v koloraturách, jak i co se týče závažnosti jeho děl, který pak psal jeho oper, tak se mi zdá, že je, že je takový moc vážný. I v komických operách. A jinak do ty se zpívá krásně, je to krásná muzika, líbivá muzika, sladká muzika, jo, je to bombonek. Jak už jsem na vás prozradila, tak jste i režisér a mě by zajímalo, jestli vidíte nějaký rozdíl mezi herectvím a režírováním, jestli občas režiséru mluvíte do toho jak, a říkáte jim, jak byste to udělal vy, nebo jestli jste poslušný herec zpěvák. Já jsem strašně neposlušný. <laughs> Ale dlužno říci, dlužno říci že, že u těch režisérů, kterým, kterým to nabízím takzvaně, tak to berou s povděkem. Nevím, jestli to je teda tím, že jim nabízím dobře, ale asi jo, protože kdyby to, kdyby to bylo špatný, tak asi, asi by řekli, hele, to tam rozhodně nedávej. Ale je to, je to, je to nějaký, je to nějaký určitý dialog a je pravda, že nejsem z těch, kteří by jenom slepě přijímali to, co ten režisér řekne. Ale hodně o tom přemýšlím v autobuse, a, nebo hlavně teda v autě, co já jezdím, a, nebo v jakýkoliv volný chvilce, nebo i když jako se dívám na kolegy, nebo na, na kolegu, na toho alternanta, třeba který Něco dělá, tak uh, okamžitě přemýšlím, uh, jak by to šlo líp, anebo co by tam ještě šlo dodat. A pak to řeknu nějakým, nebo to, to předvedu rovnou, anebo to, nebo to uh, řeknu režizérovi nebo režizérce, teda podle toho uh, nápoj lásky režírovala. Žena, paní paní Jana Pletichová Andělová. Moc dobře ta spolupráce byla skvělá. A to bylo i o tom. Já jsem jí nabízel a ona by to řekla, jo, takhle nebo malinko, takhle jinak, ale víceméně to byl pořád dialog a pořád hledání toho, toho, jak to udělat nejlíp. Ona totiž ta komika je strašně složitě dělat dobrou komiku a vtipnou komiku. A chytrou komiku je strašně je strašně obtížný. Jo. A to je o tom pořád to hledání a nějaký to vykrystalizování do toho do toho pak konečního nějakého bloku, který, který, pak těm lidem se ukáže a ty lidi buď to řeknou ano, nebo taky ne. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeji vám, ať se vám daří. Naschledanou. Všem divákům a posluchačům. Ahoj. Bližší informace o programu, repertoáru a představeních najdete na stránkách www.saldovo-divadlo.cz.